Mělo by to být tady, místo tady. Ruce do okýnka. Ven z auta. Krok od auta. Dívej se na mě. Dolů na kolena. Čelem na zem. Ruce do stran. Hladě nahoru. Hlavu na stranu. Dobrá práce, Fredek. Teď. To byla přesná ukázka procesu zatčení. Válč! No tak. Pojez. Tohle jsem ho naučil já. To bylo dobrý, Kirby. Dost dobrý. Díky.